Ahojte, suchozemci. Nechtěla jsem to dělat. Není to žádný drama nebo tak, ale prostě je to o mně, je to osobní, je to intimní, ale udělala jsem i video, kde vám ukazuju všechny povisy svý kůže. Tak vám ukážu další věc, která mě štve na mém těle a můžu si za ní sama. Jde o tetování. Jak víte, tak tetování jsou na furt. A když jste mladá mořská víla a jste nerozvážná a nevážíte si svýho těla, protože na ně máte ošklivou, povislou kůži, tak jste schopná ji celou přetetovat, ať na ní je něco jiného, než jen ty povisy a prostě na první pohled si spíš všimnou lidi toho tetování, než toho, že vypadáte jako zmačkaný prostěradlo hozený do skříně. A já jsem dostala tetovací stroje, které jsem si přála od ségry. Ten se mi pak rozbil, koupila jsem si další a prostě jsem se učila tetovat sama na sobě. To už jsem vzdala, teď se spíš učím dělat nehty, to mě teď baví víc, ale dělám je taky jenom sama sobě. Ale to moje dobrodružství s tetovacím strojkem si nese spoustu záškrtů na mém těle. Už další tetování nechci. Jsou nějaký tetování, co fakt zbožňuju, ale jsou nějaký, co bych nejradši vygumovala, nebo si tu kůži nejradši vyřízla, dala někam do sklenice a poslala ji někam po vodě. Jak takový dopis, kožený. A já vám v dnešním videu ukážu všechny svý tetování, i když se za ně stydím, hodně z nich lituju. A fakt si tetování rozmyslete a neskoušejte se tetovat sami. Začnu asi od zhora a půjdu dolů. Mohla bych začít u prvního tetování, ale to je taková klasika, co dělá každý, takže já půjdu prostě od zhora dolů. Takže první tetování, co mám, jsou tyhle ty žábry. Na to se mě každý ptá, že co mě poškrábalo, co to tam mám za jizvy. A to nejsou hnisající jizvy. Je to černý, protože to je tetování a jsou to žábry. Jednou jsem měla přítele a řekla jsem mu, že bych si chtěla nechat vytetovat žábry na krk. On mi řekl, že to nedělám, že to bude divný, že se mi to pak nebude líbit a tak. A já prostě jsem mi řekl, ať něco nedělám. Jdu na to. Tak jsem si vytetovala žábry. A vůbec jich nelituju, to patří mezi ty tetování, co mám ráda. A prostě se mi líbí, jak mě to odlišuje a prostě vypadám míň humanoidně. A já prostě bych nejradši prostě měla různé modifikace a tak, měla bych nejradši špičatý uši, přeju si mít špičatý zuby, špičatý uši, ale jediný, co mám špičatý, jsou prsa, ono to nevadí. Tak, další tetování je tahle ta šupinka, kterou jsem se hezky předkreslila, snažila jsem se, ale prostě je tady měkká kůže a strašně mi to vypadalo, takže to vypadá ošklivě. Takže bych si to někdy chtěla nechat obtáhnout, ale je to prostě místo, který nechci nikomu moc ukazovat, protože skoro všechny tetování, co mám, tak jsem si dělala sama, nebo mi je dělala kamarádka, nebo mi je dělal tater, který bydlí kousek ode mě, ale i tak jsem se toho strašně bála, měla jsem z toho úzkosti a prostě jsem z toho skoro omdlela. Ani ne tak z té bolesti, ale prostě z toho, že na mě šmatá někdo cizí, ale prostě jsem to strašně chtěla. A moje tvrdohlavost je prostě taková, že já jdu do toho a pak na tom místě úplně já chci jít domů, já mu řeknu, že na to kašlu. Tak jo. Dále snad není nevhodný to takhle ukázat, takovejhle ornament. A je tam mušle, ať to vypadá co nejvíc mořsky. Já doufám, že mi tohle YouTube nezakáže. Když tak jsem transgender žena YouTube a nemám prsa. Takže nejhorší, co snad mám, jedno prostě tady na břichu a tak. A je to tenhle ten Nemo. Byla jsem prostě trošku pod vlivem a řekla jsem si, bude to sranda, až jednou někdo na mě najde Nemo. Tak jsem si udělala prostě tohleto a je to strašný, já to vím. Já vím, že jsou mý tetování hnusný, jestli skončím ve skupině chudák tetování, tak já vím, že je to chudák tetování, já to vím. A jak jsem se o té skupině dozvěděla? Někdo mi poslal, že tam jsem a já se nedivím. Je to kotva se srdíčkem. Prostě většina mých tetování má takovou jakoby symboliku moře. A tak. Další tetování, na to se otočím. A je to Mickey Mouse. Ne, že bych Mickey Mouse nějak milovala, ale mám ráda Disneyho a tohle je prostě symbol, kterým to všechno začalo. Pak na zádech mám svoji druhou nejoblíbenější Disney princeznu.
První je Ariel, to asi víte, ale snad to uvidíte. Tady na zádech mám Lociku neboli Rapunzel. Dělala mi to kámoška, ale moc se to nepovedlo. Tady už jsme u tetování, co mi dělal někdo jiný. Dělala mi to kámoška Alexa, dala jsem jí za to 2 litry, ale měla jsem si vybrat nějaký lepší návrh. Další tetování mám takhle dole, jak se říká, cejch děvky, ale u mě to nemělo být cejch děvky, u mě to měl být můj rok narození, vyrytej tak stejně, jako to má panenka Barbie. Prostě rok mojí výroby, rozumíme si. A dělal mi to kámoš v Olomouci, počal jsem mu strojek. To nebyl tatér, Alexa je tatér, ale kámoš, byl jenom kámoš, kterému jsem počal strojek. Tak jo, jdeme na ruce. Jedna z nejhorších částí. Jdeme na to. Tak. Tohle mi udělal Niky, protože se to chtěl zkusit. Tohle mi udělal úplně opilej kámoš. A taky mi ten opilej kámoš vytetoval své telefonní číslo. S tím, že to telefonní číslo spletl. Takže jsem měla prostě na ruce cizí telefonní číslo a druhý kámoš mi to zkusil přetetovat na mušlek, který jde chapadlo Uršuly, ale prostě je to flek a prostě já to chci dolů. Ale když ten kámoš byl střízlivý, udělal mi tohle tuleně a ten se mi moc líbí, protože tuleně je jedno z mých nejoblíbenějších zvířat. Je to prostě krásný mořský štěňátko. Je to všechno? Ne. Tady máme moje úplně první tetování. A je to obrys Ariel, jestli to vidíte v tom, tak tady je bříško, podprda, hlava, vlasy. To bylo moje první tetování, bylo černý. Dělal mi to tatér, protože jsem úplně poprvé šla k tatérovi, protože jsem prostě neznala tyhle ty alternativy. Ale pak mi to ta kámoška Alexa vybarvila. Ještě si vzpomínám, jak měla jenom červenou a zelenou a tu fialovou namíchala spojením těch dvou barev. Takže to takhle vyšlo. Tak já to by bylo všechno. Mně se vůbec nelíbí tetování na ramenech, takže na ramenech nic nemám. A teď jdeme na tuhle ruku. Takže mám počmáraný prsty, jak vidíte, to jsem si všechno dělala sama, včetně toho znamení, těch šupin. A udělala jsem si i sama Uršulu. Jenže ta byla tak hrozná a nevybarvená, že jsem pak šla k taterovi, který bydlí pár baráků ode mě, aby mi to dokreslil. Bohužel ten tater byl po opici a prostě taky to nenapadlo úplně nejlíp, ale je to lepší, než to bylo. Tady mám od svý kámošky Alexi krásku a zvíře, ono je to vzoru nohama, já vám to zkusím otočit, tak to vidíte. No, byla jsem vzoru nohama já, ale to tetování jste snad viděli. A tady jsem si udělala vidličku, protože prostě Ariel vidlička, chápete? Jinak kráska zvíře taky patří mezi moje oblíbený Disney animáky. Prostě je to příběh z Francie původně a strašně se mi líbí. Tak jo. Tak asi jdeme na nohy, co? Tak jo, tady jsou moje suchozemské nohy. Tohle jsem si udělala sama. Jsou to různý mušle, tady hřebenatka, morská hvězdice a tak. Tady jsou takhle na šupinek. Tohle jsem si zase udělala sama, byla to morská želva a ten tatér mi to takhle dovybarvil, ať to nevypadá tak moc strašně. Je to strašný, ale už ne tak moc. Tohle je jedno z mých nejoblíbenějších tetování, to mi dělala taky Alex. A je to prostě šupiny, jsou to šupinky. Je to mý oblíbený tetování, na který jsem pyšná, že ho mám a je to i nejhezčí. A tady mi kámoš zkusil dělat obrys morský pany, já mu dovolil se na mě prostě naučit tetovat. No a jak vidíte, dost to rozpil a pak jsem to trošku opravila, ale prostě není to nejlepší. Tady jsem se vytetovala mamky datum narození a tady jsem se vytetovala No Ordinary Girl, což je název písničky z Hardy od I'm Not Ordinary Girl. Znáte? Takovýhle myšmaš mořských věcí, který je úplně strašný. Bylo to jedno z mých prvních, co jsem zkoušela. A je to úplně příšerný, pak jsem se to snažila různě překryt, co tam různý mořský zvířátka, je to úplně příšerný, nenávidím to. Tady mi Alex udělala Ariel, takže to je druhá Ariel na mém těle. Tu mám ráda. A pak tady mám šupinky, které jsem si udělala sama. Tak vám řeknu příběh, že já jsem si zkoušela v leže udělat morského koníka. A prostě jak jsem tu kůži měla natáhlo, tak to vypadalo takhle, takhle jsem tu kůži pustila,
tak ten koník strašně zabočil. Takže ten koník je úplně křivě. Je, abych zapomněla na medvídka Pua, který ho mám od Alex. Ještě tak se prohlížím, já jsem všude počmáraná. Šel se snad nic jiného nikde nemám. Mám toho asi fakt hodně, neboť jsem úplně zapomněla, že mám ještě z boku tuhletu vypadanou mořskou panu, kterou jsem si tam sama dělala. A prostě, kdybych si to nechala obtáhnout, tak by to možná vypadalo k světu. Ale prostě, dělala jsem si to sama, no. A na místo, kam jsem se musela pořádně zkroutit, abych tam došáhla. Tak, to by bylo moje tetování. Vůbec nevím, jak se tetování mají počítat, jestli se to počítá jakože ruka, jedna, anebo raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, prostě. Jinak tady vidíte, jsem si zkoušel dělat svý jméno a úplně to vypadalo. Teď nevím, jak to spočítat, mám prostě tak nějak tetováním zmrvený celý tělo. Tak jo, tak jo. Já se za to stydím. Nedávajte mě do chudák tetování, protože já to vím. Tam se dávají lidi, kteří si myslí, jaký to je masterpiece. Ale ne, ale já to přiznávám. Většinu jsem dělala sama a nedopadlo to dobře. Tak jo, tak mi napište, jestli máte taky nějaký tetování, který ho litujete. A mějte se krásně, suchozemci. Uvidíme se zase u příštího videa. Zatím ahoj, vaše Jenny.